Děkuji, paní předsedkyně. Moji kolegové, já děkuji panu ministrovi i panu předsedovi zahraničního výboru za slova, kterými potrhli význam dnešní smlouvy nebo dnešního jednání. Já se také domnívám, že integrace zemí bývalé Jugoslávie, zemí Balkánu je pro Evropu jako takovou velmi důležitá. Domnívám se a jsem přesvědčen, že Chorvatsko je evropským státem, stejně jako jim je Srbsko, Makedonie, Bosna a ostatní, které jsou pozůstatkem toho, co některé státy v Evropské unii podpořily, toho, co se jmenovalo Jugoslávie a na jejíž secesi mají významný podíl. Domnívám se, že v rámci Evropské unie Chorvatsko a ostatní státy najdou zase společnou řeč, která bude vzájemně výhodná pro jejich národy. A také se domnívám, že by Česká republika měla sehrát ještě větší a významnější úlohu v integraci Balkánu, protože jsme tuto úlohu hráli od věku. Hráli jsme ji zejména za první republiky, kdy zahraniční politika Tomáše Garrigua Masaryka a Eduarda Beneše postavila na Balkáně významně na nohy průmysl, politiku, kulturu. Pane poslanče, já se omlouvám, že vstoupím do vaší řeči. Myslím si, že přesně i to téma, i způsob, jakým si tady potřebujeme vyjasnit odlišná stanoviska, si zaslouží větší klid v sále. Platí to i na vaše kolegy. Opravdu se divím, že je toto téma nezajímá. Prosím, omlouvám se vám, pokračujte, ale zdá se, že jsem nebyla úspěšná ve své snaze. Já jsem chtěl jenom říct takovou poznámku, že si myslím, že bychom po této etapě, až se završí, a já věřím, že odhlasujeme kladně vstup Chorvatsko do Evropské unie, začneme přemýšlet o tom, jakou větší úlohu česká zahraniční politika může na Balkáně sehrát. A domnívám se, že bychom měli hledat v rámci Visegrádské čtyřky novou náplň, silnější náplň, a že bychom měli chtít, aby se zapojili do Visegrádské čtyřky na plný úvazek další státy, jako je Chorvatsko, Srbsko, a my bychom v rámci toho sehráli významnou roli. To byla moje poznámka k tomuto hlasování. Děkuji vám.